Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Honza Čadil a vítám vás u dalšího podcastu z mikroekonomie, kdy se budeme věnovat rozpočtovému omezení. Tak, co je podstatou problému rozpočtového omezení? Tak můžeme říct, že každý člověk, každý spotřebitel je omezen celou řadou faktorů, jde například o fyzické možnosti, o čas, který máme. V neposlední řadě jsme pochopitelně omezeni i našimi finančními prostředky. Rozpočtové omezení se tedy váže právě k tomuto omezení finančnímu, kdy tedy sledujeme peníze, které máme k dispozici pro nákup určitých statků. Rozpočtové omezení vystupuje standardně jako omezující funkce v optimalizačních úlohách, je tedy součástí optimalizace spotřebitele. Rozpočtové omezení lze vyjádřit jednoduchou lineární funkcí. Jde v podstatě o to, že na jedné straně figuruje náš důchod, to je ten finanční obnos, kterým disponujeme, a na druhé straně potom sledujeme výdaje na jednotlivé statky. Tedy výdaj na statek 1 je například roven cena, kterou za jednotku toho statku platíme, krát počet jednotek, které kupujeme. No a naše rozpočtové omezení by potom mělo takovýto tvar obecně, kdy tedy vlevo máme náš důchod, to je ta finanční částka, kterou rozdělujeme na nákup statků, a vpravo potom figuruje vlastně suma jednotlivých výdajů za jednotlivé statky. My v mikroekonomii většinou předpokládáme pouze dva statky. Ten druhý statek je často označován jako statek kompozitní nebo statek zástupný, vlastně zastupuje všechny ostatní statky. Lze ale uvažovat pochopitelně také o tom, že jde o nějaký konkrétní statek. V každém případě důchod je potom rozdělen na dva typy výdajů, tedy na výdaje na statek 1 a výdaje na statek 2. Mějme krátký ilustrativní příklad, kdy tedy máme 120 korun, jsme v zahradní restauraci, víme, že utopenec stojí 40 korun a pivo stojí 30 korun. Jednoduše můžeme vyjádřit naše rozpočtové omezení následujícím způsobem, tedy 120, to je náš důchod, kterým disponujeme, se rovná 40 krát U, to jsou výdaje za utopence, plus 30 krát P, to jsou výdaje za pivo. Všimněte si, že pokud bychom například chtěli koupit 3 utopence, tak zaplatíme právě 120 korun a na pivo nám už tedy nic nezbyde. Tedy výdaje za pivo budou nulové. Na druhou stranu, pokud bychom kupovali jenom pivo, tak vidíte, že můžeme koupit 4 piva a už nám nezbyde nic na nákup utopenců. To jsou takové extrémní případy. Pochopitelně si můžeme potom představit nějakou kombinaci utopenců a piva, kdy stále utrácíme 120 korun. Tak, grafickým vyjádřením rozpočtového omezení je vlastně horní hranice plochy, kterou nazýváme množinou spotřebních možností. Ta plocha se vlastně sestává ze všech dosažitelných košů, které my můžeme s těma 120 korunami nakoupit. Přitom ovšem na té linii a pouze na té linii utrácíme daných 120 korun. Například mohli bychom si představit, že si koupíme jednoho utopence a jedno pivo. To je jistě možné, utratili bychom 70 korun, ale 50 korun by nám zbylo. Neboli ta linie rozpočtu vyjadřuje ty kombinace, které nakupujeme v případě, že utrácíme celý důchod. To je důležité. Tedy ještě jednou se vraťme k našemu příkladu z restaurací. Víme, že máme 120 korun, které utrácíme za utopence a pivo. Kdybych to
zakreslil graficky, dejme tomu, že na ose X je počet piv, která kupujeme, na ose Y počet utopenců, tak vidíte, že tedy by situace vypadala takto. Můžu si dovolit maximálně 3 piva a maximálně 4 utopence. Vzniká tady tedy nějaká linie rozpočtu, která spojuje tyto dva hraniční body. No a jak již bylo řečeno, samozřejmě můžeme si dovolit například kombinaci 1-1, nicméně v tom případě neutrácíme celý důchod, evidentně lze zvýšit spotřebu obou statků, máme na to dostatek peněz. Naopak, kdybychom se nacházeli vně té rozpočtové linie, například bychom si chtěli koupit 3 utopence a 2 piva, tak na to evidentně nemáme. Jak již bylo naznačeno před chvílí, na linii rozpočtu za sebe můžu zaměňovat ty dva statky, aniž bych nějakým způsobem měnil důchod. Tedy důchod zůstává stejný, jeho změna je nulová. Ten poměr, v jakém za sebe zaměňujeme ty statky při stále stejném důchodu, se nazývá mezní mírou substituce ve směně. A tato mezní míra substituce ve směně je rovna poměru cen. K tomuto závěru lze dojít buď matematicky, jak si ukážeme, nebo v podstatě čistě logicky. Matematicky bychom odvodili mezní míru substituce ve směně pomocí totálního diferenciálu, neboli celkové změny důchodu. Všimněte si, celková změna důchodu je tedy rovna součtu parciálních změn, kdy poměr, v jakém za sebe zaměňujeme ty dva statky, je potom roven poměru cen. Ano, kdybychom si vzali tu linii rozpočtu, která obecně vypadá takto, P1x1 plus P2x2, a nyní to derivovali podle x1, vidíte, že nám tam zůstane P1, kdybychom to derivovali podle x2, zůstane P2. A z toho tedy, vzhledem k tomu, že na levé straně musíme mít nulu, tak z toho dostaneme, že poměr těch změn x2 k x1 je roven poměru cen. Lze na to jít pochopitelně i logicky. Pokud snížíte výdaje na jeden statek o P1 DX1, to D je ta změna, no, takže si tady představte třeba jedničku, kdy vlastně měním spotřebu toho statku 1 o 1, no tak musím zákonitě zvýšit nějak výdaje na statek 2, tedy dostanu tady zvýšené výdaje P2 DX2, kde DX2 je tedy změna té spotřeby statku 2. No a ty dvě změny se musí rovnat, tedy z toho opět vidíte, že poměr dx2 k dx1 je roven poměru cen. Ještě si to ilustrujeme na našem příkladě se zahradní restaurací, kdy tedy jsme měli maximálně 3 utopence, maximálně 4 piva. Jde také vlastně o tangens tohoto úhlu, o sklon té linie rozpočtu. Vidíte, že vzhledem k tomu, že ta linie rozpočtu je lineární, tak už teď je vidět, že ten sklon asi bude 3:4. Ano. Nicméně kdybychom se na to ještě podívali tedy čistě matematicky, vidíme, že takto vypadá ta naše linie rozpočtu. Teď tedy pokud provedu derivaci podle první proměnné, která je teda na ose x, to jsou ta piva, tak vidíte, že dostanu 30. Když provedu derivaci podle druhé proměnné, podle utopenců, dostávám 40, to znamená skutečně mezní míra substituce ve směně je rovna 3/4. Co to znamená? No, v podstatě to znamená, toto je nějaká změna
statku 2, teda v tomto případě utopenců, toto je změna statku 1, no, v tom případě tedy piv. Znamená to, že když se vzdáte 4 piv, tak si můžete koupit 3 utopence. Což samozřejmě odpovídá, protože vidíte, že kdybych byl v situaci, že nakupuju jenom ta 4 piva, tak nemám žádné utopence a pokud se v této chvíli vzdám všech piv, tak dostanu 120 korun, no a vzhledem k tomu, že utopenec stojí 40 korun, no tak logicky si mohu koupit 3 utopence. Takže ta mezní míra substituce ve směně je tedy rovna 3/4. Linie rozpočtu a komparativní statika. Komparativní statika ukazuje na to, jak se mění ta linie rozpočtu, pokud se mění některé z proměnných. Mohou se nám měnit ceny a nebo důchod. Pokud roste důchod, tak se linie rozpočtu horizontálně posouvá směrem vpravo. Pokud klesá cena statku 1, který je na ose X, tak se linie rozpočtu stává ploší. Naopak při poklesu tedy ceny druhého statku bude linie rozpočtu strmější. Pojďme si tuto komparativní statiku opět ilustrovat na našem příkladu se zahradní restaurací. Nejprve tedy tak prvním úkolem bylo vyřešit, co se stane s linií rozpočtu, pokud se důchod zvýší na 200. To znamená, linie rozpočtu má nyní tento tvar. 200 je 30p plus 40u. Tak původní linie rozpočtu, pokud si vzpomínáte, vypadala takto. Ty body byly 3 a 4, kdy protínala linie rozpočtu osy. No a nyní si všimněte, že s 200 já si můžu koupit až 5 utopenců a 2/3 piva, což je něco kolem 7. Tedy dochází k takovéhlemu horizontálnímu, jinými slovy rovnoběžnému posunu linie rozpočtu směrem vpravo. Za druhé, cena piva se sníží na 20. Tak pokud se cena piva sníží a důchod zůstane na těch původních 120, pak zřejmě bude vypadat tedy linie rozpočtu takto. 120 je 20p plus 40u. Tedy utopenců si mohu koupit pořád stejně, stále 3 utopence, nicméně mohu si koupit až 6 piv. To znamená, linie rozpočtu se takhle pootočí, stane se ploší. Tak, za C, cena piva vzroste na 60. V tomhle případě teda se nám rozpočtové omezení změní takto. 60p plus 40u. Tak, opět si zakreslíme původní situaci, kdy utopenci byly 3, piva maximálně 4. No a nyní teda, když vzroste cena piva na 60, vidíte, že utopenců si můžeme koupit stále stejně, ale piva bohužel už jen 2. To znamená, linie rozpočtu se stane takto strmější. No a poslední případ, cena utopence klesne na 30, no tak linie rozpočtu bude vypadat takto. Předpokládáme tady opět původní ceny, to znamená, cena piva 30, cena utopence teď nově také 30. Všimněte si tedy, že piva si mohou koupit 4, ale utopence už také 4. To znamená, oproti té původní linii by se ta linie stala takto strmější. Vidíte, že se takhle pootočila. Tak, mějme příklad, který se pokusíte nejprve vyřešit sami a pak jej vyřešíme společně. Spotřebitel má k dispozici 200 korun, které utrácí za mrkev, označíme M, a brambory označíme B.
kdy cena mrkve je 10 korun za svazek, cena brambor je 20 korun za kilo. Naším úkolem je odvodit funkci rozpočtu a situaci zakreslit, dále určit mezní míru substituce ve směně a interpretovat ji a za C graficky znázornit, co se stane s omezením, pokud cena brambor vzroste na 40 korun za jednotku. Tak pojďme se podívat na řešení, tedy spotřebitel má k dispozici 200 korun, to znamená důchod je 200, utrácí jej za mrkev a brambory, kdy cena mrkve je 10 korun za svazek, to znamená 10 krát M, kdy M je počet svazků, které nakupujeme, cena brambory 20 korun za kilo, to znamená tady budeme mít 20 krát B, kdy B je tedy, jsou kilogramy brambor, které nakupujeme. Toto omezení bychom mohli zakreslit následujícím způsobem. Mějme na ose X mrkev, na ose Y brambory, tak evidentně si můžeme maximálně koupit 20 svazků mrkve a 10 kilo brambor. Když tyto body spojíme, vznikne nám naše hledaná linie rozpočtu graficky. Tak za B máme určit mezní míru substituce ve směně a interpretovat ji. Tak víme, že mezní míra substituce ve směně je obecně rovna poměru cen, tedy P1 ku P2. V našem případě P1 je cena mrkve, P2 je cena brambor. A vidíte tedy, že poměr je 1:2. Nyní je důležité si uvědomit, co to znamená. No, znamená to, že za 1 kg brambor, pokud bychom tady snížili tu maximální spotřebu z 10 kg na 9, tak to znamená, že si můžete dovolit dodatečné dvě jednotky, dva svazky mrkví. Protože mrkev stojí 10 korun za jednotku a tím, že jste snížili spotřebu brambor z 10 kg na 9 kg, tak jste 20 korun ušetřili. Vzhledem k tomu, že mrkev stojí 10 korun za svazek, tak 20 děleno 10 je 2. No a poslední úkol je graficky znázornit, co se stane s omezením, pokud cena brambor vzroste na 40 korun za jednotku. Tak pokud cena brambor vzroste na 40, tak evidentně maximální spotřeba s 200 korunami v kapse bude 5 kg brambor. Neboli linie rozpočtu se takto pootočí, stane se plošší a můžeme si koupit maximálně 5 kg brambor, přičemž maximální spotřeba mrkve zůstává stejná na 20 svazcích. Takže já vám děkuji za pozornost, dámy a pánové, a u dalšího podcastu se těším. Na shledanou.